Už je to zase tady. Jsou tady letní slevy na Vendy i Maki merch. Pokud zadáš na konci objednávky Ven Maki léto, získáš 10% slevu na celý nákup. Akce trvá jenom 2 týdny, tak si to nenech ujít. Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme opět escape a teďka budeme lidi ukýzat, jsem chtěla říct, a utíkat z jakoby z cukrárny v podstatě. Ano. A zatím tamhle ty 4 zmrzliny vypadají moc dobře, jinak včera jsem měla fakt výbornou zmrzlinu z Poděbrad. Citronová a pistáciová, ta citronová byla teda kyselá jako prase, jo, ale fakt byla dobrá. A jinak, ta pistáciová, to je normálně, kdybyste rozemleli, pokud to někdy máte, teda řekla to moje sekra a musím uznat, že to fakt bylo mega dobrý. No nic, my se do toho vrhnem, taková menší vsuvka. No nic, kudy máme jít, Vendo? No, předpokládám, že má dveřmama. Jo. Jo. No, takže tady máme, uvidíme, posypky. Jasný, ice cream a posypky. Posypky jsem nikdy moc nemusela. Já jo, mě nejvíc vždycky chutnají právě tyhle ty takový ty... Ty barevný? Ty ne, jako by ty čokoládový. Ty čokoládový, ty jsem ty teďka podlouhlý. Nedávno vyhodila. Nebo ne, možná je tady mám. No tak já doufám, abych se dal. Mám je tady. Ale tyhle ty podlouhlý právě ty čokolády, ty jsou strašně dobrý. A ještě nejlepší je na to, když na to dáš čokoládový topping. No to je pe. To zase no. Já nemusím. Já co zbožňu, jakože co si... Týče zmrzlin, který třeba nejsou jako klasika kopečkovaný nebo točený, co si můžete koupit někde prostě v cukrárně, ale zbožňuju z mekáče zmrzlinu, normálně klasickou a jenom s karamelem, tam je úplně totálně boží karamel. Takže jenom taková taky menší vsuvka. Dobře. A banán a pomeranč. Ale teď nevím na jakou stranu, tyjo, jestli mám jít, tudy. No sem asi nemůžem, tak asi sem. Musíme sem, a tady máme šmoulovou, ty šmoulová je taky dobrá, ale. Hej, a tato místo vypadá velmi vanilková, dobře. Vanilková, jahdová, malinová a možná i ostružina, a tohle bude něco, protože je to tmavší, že jo? Nebo, chápu. No, jo. Chápu, a tato místo vypadá fakt velmi dobře, teda hele, ti řeknu. To se mi líbí. Těch tady máš právě zmrzliny, víš. S jahůdkou. Wow. Vypadá boží. Pěkně. Ale teda... moc hezky i ty stroje, jak to vlastně mají vůbec udělený, že to vlastně fakt z toho teče a tak. Ale teda jako nevidím nikoho, kdo by nás tady držel, to je takový trošku divný. Počkej, kam teďka máme jít? Do lednice. Jaha. Ježiš. A jo. Nás to vcuclo. O můj bože, to vypadá, jak kdybyste maně teďka vlezli do něčeho ledového, jako zmrzlýho, jak kdybyste normálně jak nějaký ledy, kusy ledů, chápáme se. Sakra. Teďka mě připomíná, že tohle týden budu odmrežovat mrazák. Super, těším se. Bude jednoduchý. No to sice jo, ale kdo to má rád, já tady ne. Chápu, já takže jsem to tady, už taky dělal. Tady, ty bogu, já jsem ale jeli to. Kde seš přesně? Furt na tom začátku. Jo, takhle, musíš nejdřív na tu postraní tam potom, jestli jsi byla, běž ještě dál. Ale jo, já tady vždycky spadnu tady, víš, jo, že já se tady zaseknu. Já jsem tam šel na tu postraní, víš, ještě dál. Jo, tak, to ne. Ježíš, tady máme se nějaký, že, no, žebřík. Lávku. Dobře, no, žebřík, no. Chtěla dobře. Jsem říct žebřík. Ale lepší by byly koule, viď? Koule, ano. Jinak tohle by projekt, jo, kdybyste, mám v jaký hře to je? Nevím. Máte to dost třeba v Ratchetovi, když spadnete do ledové vody, když tam máte nějakou ledovou mapu, tak mi připomínám, že Venda je zrovna v ledové mapě, tak zmrznete na kostku ledu. Hele, tvaroch nám to ukáže. No, tak to je pecka. A ještě jedno. Jasný. Dobrý. Takový ten obětní beránek, čo? Vždycky ho máme a jsme za to rádi. Jo. Ale myslím, jak jsme jako šli po té zmrzlině, to bylo pěkný. Ježma, co to je tohle? Tady opět polezeme do zmrzliny. Já nevím, a to nějaká šílená zmrzlina tohoto. Jak vypadá vnitřek zmrzliny? A teďka, jo, kukísky tady máme. Různý druhy zmrzlin. Ježiši Kriste. Přitom to byla, myslím, že vanilková, že to byla jako žlutá zmrzlina. Tak tady máme teda nekonečno zmrzlin, zároveň tady máme i něco, co jí prorůstá, jo, lidi, tak takhle určitě zmrzlina zevnitř nevypadá, je to jenom ze smetany, žloutků, nějaký ty příchutě. Maki, doufej, a teďko realita je úplně kde jinde. Ne, teďka jsem ti řekla, z čeho se dělá zmrzlina. A proč tady jsou tyhle ty věci?
Já to nevím. Ty to někdo vytvořil. Maky. To tam není, fakt ne. Vážně? Ano, na 100%. A teď, já ti nevím. Jako musí se nechat, že to už jsem párkrát mluvila v nějakém videu, když tam byla zmrzlina, že jak se zmrzlina dělá, ale je to fascinující, že to vlastně nejdřív vaříte a pak vlastně to musíte nechat vychladit a pak teprve to dáváte vlastně do stroje, který je takový přímo udělaný na tu zmrzlinu, že vám to míchá a jakoby našlehává v podstatě. Je to zajímavý, teda pokud to není samozřejmě jako ta točená a je to vlastně z prášku, no, ale i ten prášek, některý jsou práškový, jsou fakt dobrý. Chápu. OK. Krása. Wow. Wow. Taký skladiště celý od zmrzliny, jo, ty kráso. Třeba co mi nikdy moc nechutnalo, tak třeba meruňková, to by nikdy jako nepřišla nějak na chuť. No to teda jako fuj. To jako moc ne. Nevím, jestli jako třeba mě vyloženě ty meruňky... Maky, jak tím proskakuješ? Normálně proskočím. Já jsem skočil, má jsem se dotknul toho hořejšku, že jo? No já taky, já jsem tím proskočila. Co to je za sviňárnu? Mám to, dobrý. Tak jsem asi buď na ní jako nepřišla, že prostě obecně na tom příchoď, anebo prostě nebyla až tak dobrá. Jakože mě neoslovila, chápeme se. Rozumím. Teďka jsme jako už venku a trošku to vypadá, kdyby tady byl rozlitej asfalt, jo. Okej, okay. Já myslím, že za chvilku už asi bude konec, možná to obíčko nějaký řekla, krátký. Já bych jo. Což teďka, mě docela děsí, že to je krátký. Teďka jako lezeme jako nahoru. Jo, tamhle máme konec, ale zajímalo by mě, co je to černý. A proč vůbec lezeme po tomhle, po elektřině. Po elektřině, ano. To nevím, ale vypadá to jak asfalt tohleto. To, jo, to je asfalt, tekutej. Ale proč? Vendo, nevím, ale teďka jsem to řekla, že to je asfalt. Fakt? Jo. Počkej, já teďko přemýšlím, fakt jsi to řekla. Jo. Jo, jak jsme hned vylezli. Aha. Jinak máme tady tu cukrárnu vidět tady zvenku. Jako cukrárna sama o sobě vypadá dobře, no. Jako ale... asi jo, asi jako hezký. Jakože jakmile vejdete do cukrárny a stane se vám tohleto, tak fakt nechcete, no. No, jako asi takový to, dostaneš zmrzlinu, když projdeš celou cukrárnu. Taková menší challenge bych řekla, že by to byla. To teda. Ale asi jako dobrý, nek tady koukám na... Tyjo, Vendo, tohleto jsme točili. Teda ten Burger Tycoon. Ale možná tyhle s tím diamantem to jsme nedělali. Burger Tycoon jsme netočili, ten jsem točil jenom já. Tak to si točil jenom ty. Navíc, já vím, že jsem to už někde viděla, jo. A navíc je to Tycoon. Jo, pravda. Toho viděla jsem prostě jeho video. No nic, já to nebudu zdržovat. Doufám, že se vám to líbilo. Trošku jsme pokecali ohledně zmrzlin, co zase máme rádi. Takže když tak mi zase opět napište do komentářů, jaká zmrzlina vám chutná tenhle ten rok nejvíc. Třeba si vám změnili chutě od minula, co jsme se někdy na to ptali. Takže asi tak doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme do dalšího videjka, takže si mějte krásně a čus. Čus. Ještě taková menší suvka. Teďka jsme to vlastně dotočili a jdeme tam znova, protože Venda si chce udělat fotku u vlastně té zmrzliny, kdy se někam portujem u týhletý, ano, krása. Takže já si jdu k Vendovi hezky stopnout a jdem si udělat ještě fotku. Já jsem nějak odešla rychlejš.